Přesně tak a nijak jinak. Street Cypher, Anička za mikrofonem a jak jsem slibovala, já mám dneska sebou hosta, který se jmenuje B-Boy Joe. What's up? Čau, zdravím posluchače Rádia Spin. Čau. Já jsem avizovala, že se budeme bavit o b-boyingu, s kterým máš určitě zkušenosti nějaký. 15 let asi tak. Jenom? Ale... Jenom, no. Já přijdu příště. Tak to je skvělý, tak to máme o čem mluvit. A začneme hned tím, jak ses k tomu dostal. Jak jsem se k tomu dostal? Láska na první pohled. Jo. Jasně. Asi 99. jsem byl na Mystiku tady na Štvanici a DJ Aether K nám dal lístky na hip-hop do Radosti. A když jsme tam přišli v pondělí, to bylo vždycky každý 14 dní, tak jsem tam viděl b-boy úplně poprvé v životě a vůbec jsem nevěřil tomu, jak něco takového možný a říkal jsem, do toho prostě musí být. Prostě takhle. Přesně a tak. od té doby to jede. Pak trvalo asi 3 měsíce, než jsem narazil na někoho u nás, to znamená v Jaroměři a v Trutnově, kam jsme jezdili na tréninky poprvé. A byli tam nějaký lidi teda? Jo, no tam Aprokos Trutnov, což je kruh, která funguje až do dneška. Jo, ty jo, no to je skvělý. A co tě na tom baví nejvíc? Ale asi ta spontánnost. Jo. Je to taková hranice punku a normálního tancování, no. To je docela zajímavá definice. Hele, já jsem se vždycky chtěla zeptat někoho, kdo je v tom takhle jako zasvěcený, protože já se na to jenom koukám, že jo. Ale většinou, když jezdím do Ameriky a takhle, tak mi vždycky všichni říkají, že breakdance je slovo, který pravý b-boy vůbec nepoužívá. Je to tak, spíš se používá b-boying. A proč? Tyjo, přemýšlím proč. Breakdance, nevím, mě to zní tak jako komerčně, možná z nějakého filmu, z nějakého videoklipu a ten b-boying je to spíš taková prostě víc to vystihuje kulturu, bych asi tak řekl. No to jsem se taky dozvěděla, že prý jako slova je právě jako breakdance, dokonce i graffiti a rapper, že jsou slova, které jakoby vymyslela nějaká komerčná mašinérie a že prostě jsou to b-boys a b-girls a nazdar. Asi tak, no. Úplně přesně nevím ten vývoj, ale cítím to tak, že prostě to b-boy a b-girl je lepší. My budeme mluvit také i o akci B-Boy Kills. Přesně tak. Co vždycky pletu s B-Boy Skills, já bych tam furt dávala to s. Nevadí, to přejmenujeme. Přejmenujeme to příště. Už 12. ročník. Je to tak, no. Ty jo, tak to je docela úspěch. Jaká je návštěvnost? Ale vždycky kolem tak, já nevím, 100-150 lidí zhruba. Jo, byly ročníky, kdy bylo daleko méně třeba, ale když to tak nějak zprůměruju. Jo, takže spokojenost? Spokojenost, za organizátora spokojenost. Tak to si asi v dalším vstupu řekneme, co všechno obnáší organizace takovéhle akce. Tak. Protože to určitě není jednoduché. Teď ještě jenom rychle připomeneme, kdy to je přesně a kde. To je tvoje role. Díky, takže je to 26., což je příští sobota a je to v Novém Městě nad Metují. Přesně tak, takže o tom se dnes budeme bavit, takže zůstaň naladěna a dozvíš se o celém programu, to všechno proberem, afterparty a všechny tyhle věci. A Large Professor, jeden z legend amerického hip-hopu, který vlastně je producent a rapper a začal někdy v roce 1989, to mě bylo 8 let teda, tak on už tedy jako fungoval. Tak po dlouhé době vydal desku, která má 11 tracků, jmenuje se to Reliving, sála z toho taková trochu nostalgie, takže určitě doporučuji všem, který třeba radí poslouchají texty, čtou si a překládají si je, protože ty texty se hodně točí kolem historie hip-hopu a Large Professor byl vlastně i členem skupiny, která se jmenovala Main Source a v roce 1991 na prvním albu skupiny Main Source byla písnička, ve které úplně poprvé vystoupil Nas a tu si teď zahrajeme z roku 91 a hned poté ti pustím jednu z nejnovějšího alba Large Professora, jo? Takže takhle trochu historie. Posloucháš Street Cypher na rádiu Spin 96,2. A novou desku vydali také legendy Slum Village, jmenuje se tu tuším Yes, nebo tak nějak. Tak to čekuj, googluj, no ty to znáš. Se mnou ve studiu B-Boy Joe. Zdravím ještě jednou posluchači Rádia Spin a B-Boys a B-Girls všechny. Přesně tak. Bavíme se o akci B-Boy Skills 2015. Nové Město nad Metují. Právě to máme přejmenovaný B-Boy Skills. Takže hele, chtěl bych říct všem, že od příštího roku se to jmenuje B-Boy Skills. Ale já chci pak jako nějaký podíl.
Na tom děsným výdělku, který určitě máte z toho. Takže podíl na té práci, jo? Na těch nervech, jo? Dobře. Hele, no, co jsou to za nervy? Řekni mi, jak je těžký. Třeba jako prostě je mi 20 a mám vizi, že udělám strašně velký battle a pozvu tam nějaký mezinárodní hvězdy a bude to úplně velký. Krásný film, člověk. Co to je za scénář? To jsem neviděl. Ale tak nějak jsme začínali kolem těch 18-20 let, ale bylo to tak čistě spontánně, hele, jdeme udělat nějakou akci a ono na té akci najednou se sila hromada lidí. Takže takhle to tak nějak vzniklo. A možná i těch 12 let je z toho důvodu, že jsme ani neplánovali, že to budeme dělat 12 let, nebo 15 let, nebo 10. Prostě jsme věděli, že bude příští akce a po ní jsme věděli, že možná bude nějaká příští a z toho 12 let, no. A možná to je nejlepší, když to jako neplánuješ nějak, jo. nehrotíš úplně, ale prostě se stane, jak se stane. Přesně, no. Mělo to takový přirozený vývoj, no. A kolik B-boys se vám tam a B-girls přihlásí? Ale my přihlášky jako nemáme dopředu. Jo, takhle. Protože ono to tady v té komunitě nefunguje. Ježiš, pardon. Ne, úplně v pohodě. Bože, neví. Ne, tím chci říct jako takže to... prostě kdo přijde, ten mele. No, přesně tak. Ten se může točit na zádech. Jo. Leštit podlahu. Ne, tak jsou samozřejmě akce, kde se lidi přihlašují dopředu, ale tak nějak neřešíme, protože stejně někdo se přihlásí dopředu, pak nepřijede a naopak někdo se nepřihlásí dopředu a přijede. Takže prostě kdo tam takže bude, to bude zbytečný a nejlepší. Kdo tam chce být, tam bude, kdo tam nechce být, tam nebude. A teda nějaký jako přijdou lidi, kteří se i dívají a podporujou, nebo jak to tam jako funguje? Jo, přesně tak. Je to dělaný i co se týče těch diváků, tak samozřejmě spíš po ten místní region, ale přijedou se lidi i třeba z dálky, a který přijdou třeba s b-bojem a nějakým způsobem a tak. Takže jak se dívám, tak kategorie jsou tento rok 2, 2x2, tak. B-boy battle a taky děcka. Tak. A B-boy battle znamená, že to je pro B-girls. Jo, takhle to je. Takže můžou se i holky přihlásit. Přesně tak, ty rádi uvidíme na akci. Ty jo, jsem si říkala, že tady chybí ta kategorie B-girls. Ale to je hezký, že teda nemají vlastní kategorii, protože většinou se to tak jako separuje, víš co, že jako se udělá, no tak uděláme teda třeba, jak byl na světovým šampionátu v beatboxu, tak měli jako holky vlastní kategorie a tam jich bylo 20 a těch kluků bylo 117. Jo, pěkný. Takže, tak to je docela hezky. A přihlašují si holky takhle? Jo, je jich opravdu v Čechách míň, spíš třeba z Polska dojedou. Ale přijedou. A jsem rád, že to je dohromady, protože samozřejmě můžou být rozdělené kategorie kluci, holky, ale to takový zajímavý a kolikrát ty holky v b-boyingu, abych kolikrát nechtěl vůbec dostat do betlu, jo, protože prostě cejtějí, tancujou, jo, umějí to, dávají dobře jo, a jsou prostě na úplně stejném levelu. Jo, dobře, tak to je fajn, to ráda slyším. Takže doufám, že tě uvidím v neděli na tréninku. Já už jsem ti říkala, že já jsem teoretička, jo, a tady tyhle praktické věci, to nedávám. Neboj, teorii začne. Hele, já bych zvládla nějaký twerk možná. Ale tak to bych zase nezvládla já. Ale jako možná nějaký základní kroky, kde se nemusím zválet po zemi, bych si jako... válet po zemi, to jsem tomu dala, víš. Ale tak víš co, mě je 33, takže já už se taky nechci válet po zemi. Já to vidím úplně stejně jako ty. Dneska jsem se v práci zvedala ze židle a jsem si říkala, ježišmarja, ty záda. Jasný. Není to, co bývalo. A jaký je zájem v té kategorii do těch 15 let? Teď to děláme poprvé ten rok. Aha. Ale je pravda, že tam prostě v poslední době hrozně roste tady ta jakoby mladá komunita a je potřeba ji určitě podporovat a co nejdřív dotáhnout na nějakou větší akci, aby prostě viděli, jak to chodí, co a jak. A jsou už tam lidi v okolí, kteří už kolikrát prostě jezdí na akce, na betly, jo, takže jako jsem zvědavý a minule vlastně, když jsme dělali akci před půl rokem, JRNN Battle, tak si myslím, že snad i těch jakoby dětí bylo víc než normálních b-boyů. Fakt jo? Jo, určitě, no, to bylo kolem třeba 20 a normální byla, nevím, kolem třeba 15. Takže jako početná skupina. To jo, tak to je hezký. A nejmladší, kolik je tak nejmladší? A nejmladší tam byl, tomu bylo asi 5 let. Fakt jo, to musí být strašně rozkošný. Jo, super. Ten byl znovu ode mě kluk jeden. Super. Dobrý, takže abychom tolik neplácali zase, tak v dalším vstupu si řekneme něco o porotě a doprovodním programu, který tam čeká. Všechny B-boys a B-girls v Novém Městě nadmetují už příští sobotu. Že je to? Je to tak? Už to mám úplně naučený. Okay. A dáme si další novinku.
protože Superstition vydal album, jmenuje se to Gold Standard a já jsem vybrala pecku, na které na featuringu jedna z mých momentálně nejoblíbenějších raperek pocházející z Atlanty a jmenuje se Book Brown, takže Know My Worth, protože my známe svou cenu. Ty posloucháš Street Cypher na rádiu Spin 96,2. Big Rek, to je taky undergroundový rapper z Atlanty, má vlastní hnutí, který se jmenuje Vrať zpátky pravej hip-hop. No, dělá dobrý věci. Je talentovaný a produkci mu dělá legendární Diamondy. Samozřejmě dnešní playback najdeš už zítra na fanpage na Facebooku rádia Spin 96,2 anebo na Street Cypher, anebo také u mě na Instagramu. Já se jmenuji Anna Oravcová a každý úterý s tebou trávím od 8 do 11. Dnes se mnou ve studiu taky B-Boy Joe. Už po třetí. Koho bych teďka pozdravil? B-Boy Sabigel jsem zdravil, tak pozdravím diváky, který by mohli třeba na akci dorazit. Ano, nebo všechny, co se teď dívají na webkameru. Kde je, tamhle? Tady. Můžu tam ukázat fakáče? Ale to ne. Dobře, to se nechce. Tak já se budu usmívat. Tak jo, jedině tak. Hele, bavíme se o B-Boy Kills 2015 a tady čtu taneční škola Hero 21. Povykládej mi o tom, to je, tam učíš, nebo jak s tím máš, jak jsi s tím spojen? Hele, to je v podstatě taneční škola, kterou jsme založili. Mm-hmm. A nejdřív je to tak, že jsme crew Hero 21. Aha. Je nás nějakých 7 lidí. Mezi tím máme i 2 tanečnice, 2 B-girl. Jej. A to jakoby crew, to je spíš na battle a tak dál, ale aby jsme nějak se prezentovali i slušnou formou a pro rodiče a učit děti a tak dále, tak tomu říkáme taneční škola. Jasně. A co to znamená? Je to nějaká zkrátka něčeho, nebo? Hele, tuhle otázku jsem dostal milionkrát a nedokážu tě na ní odpovědět. Já se vždycky snažím vymyslet originální otázky. Ne, ona je přirozená ta otázka, ale já ti na ní nedokážu odpovědět, protože my jsme byli ještě na začátku takovým složení lidí, kteří už dávno nefungují a oni to nějak vymysleli. A už nikdo neví jak. A nikdo neví, co to je, no. Aha. Já si myslím, že to není nějaká postavička z japonského animovaného seriálu, něco takového, ale nedokážu říct, no. To vymyslíme. Hele, to přejmenuje, já už jsem to přejmenovala, tak vymyslím, co to znamená Hero. To 21 jsme tam přidali, to je takový magický číslo. Jo? Jasně, to tam nebylo. No já mám třeba 7 jako magický číslo. Takže Hero 7. To už, nebudeme to rozvádět. Takže učíš také? Taky. A baví tě to? Baví, protože je to o tom, že prostě každý z těch dětí vlastně od 5 let tak funguje úplně jinak. Mm-hmm. A hlavně jako nebejt toho, že mám pravidelný trénink každou neděli večer, tak třeba nemám úplně tak pravidelného pohybu a musím se kvůli tomu hecnout, když přijdu po nějaký akci kalby nebo něco takového, no. Jo. Takže jsem rád, že mi to přinutí jít aspoň na trénink a něco si dát. Mm-hmm. A kromě tance věnujete se tam i něčemu jinému, jako říkáte třeba o tom, kde vznikl b-boying a nějakou historii nebo spojitost s hiphopem, jako kulturou, nebo takhle nějak řešíte to tam, nebo prostě si jedete jenom prostě b-boying? Ale je to cíl, ale zatím jsou ty tanečníci tak mladí, že si tohleto třeba nepamatujou ani základní nějaký rozdělení, co je top rock, footwork a tak dál. Mm-hmm. Takže to do nich úplně netlačím, ale spíš prostě tu jakoby mentalitu, ty pohyby a tak dále. Jo. A až třeba vyrostou a sami se začnou i víc zajímat, než jen tak, že jim to člověk naservíruje. Jasně. Tak určitě tohle do nich nasypeme. Jo, no super, protože to by jako se mi líbilo, mně. Ty jsi říkala, že jsi přes tu teorii. No tak jako víš co. Prostě. Tak já tě pozvu někdy na trénink. Budeš povídat. Ale já tam budu jen něco vykládat. To nevadí, to je dobře. No, hosti jsou potřeba na tréninku. Jo? Určitě, no, obohatí to. Protože můj obličej je samozřejmě okoukaný u nich. Tak já vám něco řeknu. Byl jednou Afrika Bambata. No, vidíš to. A v tom já mám mezery, takže já budu první tvůj student. Dobře, super. A bavíme se teda o akci, která proběhne příští sobotu. A bude tam i nějaká porota? Přesně tak. Počkej, si umím. Já to jsem se teď podívat do toho taháku, co to tady mám napsáno. Ne, to bych znevážil porotu. Bude tam B-boy Honza z Pentiful, to je velký jméno. B-boy Pálka, to je kluk, který tancuje ještě o půl roku díl než já, což je asi tak 16 let. A je tam B-girl Pavlína z Vroclavy, z Breakdance, super holka, která prostě za náma hodně jezdí, vyhrává battle, kde se dá a jezdí za náma, hodně nás i učí na workshopách, na tréninkách a na táborech.
Jasně, takže je to kvalifikovaná porota určitě. Je. A ještě tady vidím, že 20. tu sobotu od rána proběhne nějaká diskuze. Přesně tak, od 10:30 bude diskuse s DJem. A jinak je to DJ Justy, což je člověk, který původně taky tancoval. Byl vlastně na B-Boy Girls poprvé asi 7 let zpátky. A od B-Boyingu se dostal k DJingu, takže je to takový B-Boy DJ. A bude vlastně vyprávět tady o tom, nebo on to možná ví, neví, dostane nějaký otázky, aby nám přiblížil, jak se dostal vlastně od toho tancování k tomu DJingu. Jasně, no tak ono je to všechno ze vším, že jo, vždycky. A ono je dobrý mít jako DJ někoho, kdo ví, co dělá, jako, nebo jako kdo má prostě šmrnce vždycky nějaký dobrý beat. Je to lepší, že to zná tu muziku a zná ty prostě, jak to funguje v tom battlu a tak. No super. Tak jo, jdeme na další hudbu. Co tady mám připraveno? Dáme si něco z New Yorku. A Easy Moby je taky legendární producent, který pracoval i s lidmi jako Big Daddy Kane, Biggie a třeba i Tupac. A teď vydává novou desku s newyorským MCem, který se jmenuje Emsky a zahrajeme si jejich nový single, který se jmenuje Black Radio. Posloucháš Street Cypher na Radio Spin 96,2. Za mikrofonem Anička, se mnou ve studiu B-Boy Joe. Zdravím po páté. Už po páté, jo? Asi. Jo. Bavíme se o akci B-Boy Kills. Přesně tak. Nové město nad Mytví. Příští sobotu. A abychom teda nalákali lidi, aby se přihlásili do battlu, tak co se stane, když vyhrajou? Budete mít určitě dobrý pocit. Tak kromě dobrého pocitu. Kromě dobrého pocitu oproti minulým letům bylo to tak, že kdo vyhrál minulý roky, tak jel na Hip Hop Camp. Aha. Nedaleký. A teďka první 2 místa se podívají na SDKčko, Street Dance Camp, kde budou mít celotýdenní prostě trénování, workshopy, party, zábavu a tak dále. Lada. Tak, takže jedna z největších akcí tady. A potom na Outbreak nebo The Legit Blast, což je vlastně jedna z světových akcí, je to na Slovensku, Banské Bystrici. Kdo tam byl, tak ví, kdo tam nebyl, tak tam musí jet. Já jsem to asi 2 roky odkládal, pak jsem tam byl a od té doby už tam jezdím furt. Fakt jo? To je fakt tak, jako super. A co je na tom tak úžasný? Ale prostě atmosféra, lidi, organizátoři. A to je jako jeden den, nebo je to... To je vlastně, dá se říct, týden. Ono je, nejdřív přes týden je Catch the Flava, což je něco jako prostě tábor taneční, když to tak jako nazvu. A potom vlastně už od čtvrtek, pátek, sobota, neděle jsou různé jakoby disciplíny. To největší vyvrcholení je sobotu. A je tam se sejde třeba 70 zemí z celého světa, 60-70 zemí. Fakt? To jsem ani nevěděla, že takováhle jako akce existuje. V Banské Bystrici. A dokonce v Banské Bystrici? No, kdo by to řekl? Jo, u vás z Bratislavy. No víš, Blaváci ty nevědí nic. A Pražáci, co se budeme povídat. No, ale to je skvělý. A kdy to je tento rok? Ale ten Outbreak neboli The Legit Blast, to je poslední víkend červencovej. A bude tam, ty vlastně vítězové vyhrají vstup na After, kde bude Kontrafakt jako headliner a MOP ze Spojených států. Takže fakt jako, teďka minulý rok tam byli Lords of the Underground a to bylo neskutečný, jako, co se tam dělo v tom klubu. Ty jo. Takže ale jako fakt, jakože, jako... jako fakt. Vidíš, to je normálně jakože speechless, že nemám slov. Já jsem z toho jako vůbec neviděla, že takovýhle akce se konají. Já jsem taky tam neměl slov, když jsem tam byl. Ty jo. No vidíš to, tak pokud děláš b-boying, věnuješ se tomu, posloucháš teď a jsi třeba i z Prahy, tak prostě si zajdeš do Nového Města nad Mytví, není to tak daleko. Přesně tak, 2 hodinky po dálnici. Přesně tak. A můžeš třeba skončit na party z MOP, no. Přesně tak. To je výborný. V Banské Bystrici, anebo Vědovnici Ubrna na SDKčku. A jak se to rozhodne, kdo jde kam? Ale já jsem si říkal, prostě jestli první místo pojede tam, druhý tam, ale asi to necháme na tom, aby se ty lidi domluvili, kdo chce kam. A tak se nedomluví. Dají další battle. Ale tak, když se nedomluví, tak si vítěz vybere, první místo si vybere, kam pojede. Jasně. Ale já věřím, že se domluví, že se všichni potkají všude. No jasně no, ale to zní úplně skvěle, to jsme teď úplně jako, já sice jako asi na taneční workshopy. Tak já tě přihlásím, no jasně. Respektive jsi přihlášená. No to víš, že jo, tak určitě, já budu zrovna na dovolený.
Takže tohle to byla Beagle Anička. Ty budeš na dovolený. Zrovna jsem na dovolený v červenci. Jo, v Novém Městě na Metuji. Jo, takhle tam. Červenci, dobře. No, výborně. A ještě jsme chtěli něco k ty porotě říct. Porotě, co tu porotu a vlastně i DJ Justy ho tak nějak spojuje, podle čeho jsme to vybírali. Kromě toho, že jsou to samozřejmě jména sami o sobě, ale jsou to lidi, kteří nějakým způsobem mají vztah k tomu. Třeba, jak říkám, Justy ten tam tancoval pár let zpátky, Honza z Plentiful původem pochází z Náchoda, což je vlastně 10 kilometrů, teďka byli x let v Praze. A tam ta komunita nebo scéna vždycky fungovala Nový Město na Nemetují Náchod. To znamená, to B-Boy Kills vlastně bylo jak v Novém Městě na Nemetují, tak v Náchodě. I bych chtěl zmínit druhýho duchovního otce, a to je B-Boy Classic. Aha. Takže pár akcí jsem udělal já, pak to převzal on, pak zase já jsem mu to ukradl. Takže tak, Pálka, ten je taky kluk z Náchoda, který tancuje, jak jsem říkal, nějakých 15 let. No a Beagle Paulína, ta za náma jezdila učit nás, předávat nám zkušenosti, protože v Polsku ten B-boying je na hodně zajímavý úrovni. Co to znamená? To znamená, těžká otázka. To je otevřená otázka. No. To nechci. Já mám jenom takový záludný otevřený otázka. Nemáš tam nějakou otázku, že bych odpověděl ano, ne? Ne. Ale znamená to, no, znamená to, že vůbec tak nějak prostě, když jsme ještě nebyli, tak nějak, ale možná kvůli nějakému jejich příčinění jsme začali víc jezdit prostě na akce, na velké akce, do Vroclavy, do Katovic a tak dále. Samozřejmě i po Čechách na velké akce, Praha, Slovensko a tak dále, protože člověk vidí, že je to díky tady těm lidem úplně jiný svět a chtěl bych i zmínit samozřejmě český tady legendy, Plentiful, Sudovajov a další samozřejmě crew, těch lidí je hodně a určitě bych na ně nechtěl jako zapomenout. To je jasný. To jsou lidi, kteří drží Ty znám já. No. Jakože se moc v b-boyské komunitě jako nepohybuju. A je mi to celkem líto, no, protože si pamatuju na ty akce typu Hip Hop Foundation ještě v Akropoli. Jo, tam... na tom se vyrůstal. Já taky. Tam jsme se klidně viděli, víš co, já to je jasný, to je jasný. No. A to mě jako bavilo, že to bylo takový jako spojený a myslím, že by se to mělo jakoby vrátit, propojování těch elementů a mít prostě takovýhle akce, kde by byly prostě všechno od graffiti jamu, nějaký pořádný jako break a k tomu prostě nějaký freestyle a tyhle věci, no. Máš pravdu, to byla jedna z akcí, kde fakt byly ty 4 elementy každý měsíc vlastně, víš? No. Jo, to bylo super. To bylo velký, no. Ach jo, tak tohle byla chvilka pro památníky. Zdravím všechny, kdo si tyhle časy ještě pamatujou. Že to bylo to 2002, nebo kdy to bylo? No. Dávno, no. No, tak nějak, no. Dobře, no. Každopádně B-Boy Kills. Ještě nějaký důležitý na Facebooku určitě najdeme nějaké informace. Tam určitě jsou a asi zase nějaká změna oproti minulému roku. Do budoucna by byla taková vize udělat z toho festival. Lala. Ale takže teďka řekněme takový první náznak je, že to má dát si 4 body programu celý ten víkend, že nemá to být jenom prostě sobota, ale pátek večer nějaký warm-up, nějaký prostě komunitě lidí, co se znají, takže ti lidi nečekají nic organizovaného, prostě víš co. Jasně. Tanečníci si dokážou bavit sami. A v sobotu to věřím. Stačím dát nějaký prostor k tomu. Jo, nějaký parket vymezený, tak můžeš otřít tu dlášku. Hudbu přesně tak. Sud s pivem a grill a bo zábavu je postaráno. No to věřím. Láhoda. Zbytek věcí samozřejmě nemůžu zmiňovat do éteru. Takže začíná se vlastně už pátek warm-upem. Přesně, pak teda ta diskuze sobotu ráno, sobotu odpoledne teda ten hlavní battle a sobotu večer after, kde budou, vidíš, to jsme vůbec nezmínili. No vidíš to. Budou tam vlastně 3 taneční vystoupení. Aha, no vidíš, to jsem se chtěla zeptat, jestli bude nějaký showcase a bude, evidentně. Jsou na 3. Taky budeš tančit? Jo, je tady napsaný Hero 21 korun. Dobře. Takže já už tam musím, když už tam je napsaný. No takže vlastně komplexní program čeká všechny fanoušky b-boyingu už příští sobotu. A ještě, co bych rád řekl, pozdravil samozřejmě moji crew a nebo ty, že my jako crew fungujeme teďka 5 let. Vlastně to dá si říct, slavíme takhle na B-Boy Kills. Jo takhle, takže to je ještě i výročí. Tak. Je co slavit. To věřím. Rok 2015 je plodnej.
Dobře. Výborně. Pustíme si další hudbu. Já jsem avizovala, že konečně po strašně dlouhé době od února, teďko to rychlo vypočítám, je to 4 měsíce, jsme čekali, až vyjde kompilace k hiphopovému projektu All for One. Kdo poslouchá pravidelně, tak ví, že jsem byla ve Francii spolu s dalšími 9 českými hiphopery a hiphoperkami a tam jsme 12 dní spolu s dalšími lidma z Anglie, Polska, Francie, Belgie a Švédska, tuším. Ano, jsme tvořili takový hiphopový představení, kde se tancovalo, rapovalo, všechno dokopy. A konečně vyšla ta kompilace. Ta kompilace je ke stažení úplně zdarma, může si to poslechnout. Tak teď si zahrajeme z toho 3 písničky, protože já se s tebou chci o to strašně podělit. A jako první si pustíme písničku Boom na produkci Bopoet z Ostravy, který tam s náma byl a je tam strašně moc lidí na tom, rapuje tam strašně moc lidí, takže to se všechno dozvíš zítra z toho playlistu. Posloucháš Street Cypher na rádiu Spin 96,2. Tak takhle nějak jsme trávili čas ve Francii a můžeš se podívat na Facebook, na fanpage Street Cypher a já tam nahodím celý album i odkaz, kde si to můžeš zdarma stáhnout a poslechnout si nějaký kolaborace napříč celou Evropou, včetně ty naší České republiky. A se mnou poslední vstup B-Boy Joe. Zdravím po 7. a naposled. Takže ještě jednou všechny důležité informace. Můžeš začít teď. Tak já to mám od začátku, takže B-Boy Kills 2015, Breakaway Battle, příští sobota, Nový Město nad Metují, pátek večer warm-up, sobota dopoledne diskuze s DJem, sobotu odpoledne hlavní battle, je to 2x2 kategorie, B-Boys a B-Girls, a pak tam je poprvé kategorie 2x2 do 15 let a večer samozřejmě after party, kde nebudou chybět 3 taneční vystoupení. Výborně. Informace získáme teda na Facebooku určitě. Přesně tak. Facebook.com/B-Boy Kills, jenom tam. Jenom tam. Takže Facebooku jedeme, můžeš se podívat taky na Street Cypher, já jsem to tam už dneska či včera sdílela, jsou tam všechny informace, dostaneš se i k ty události Facebookový. Klikneš. Výborně. A ještě teda, že první 2 místa pojedou na velký akce. Přesně tak. Street Dance Camp, Jedovnice u Brna a Outbreak Europe neboli The Legit Blast, Banská Bystrica, Slovensko. Výborně. A pokud se posloucháš a bydlíš někde kolem Jaroměře, tak můžeš v neděli večer na trénink. Do Nového Města nad Metují. Jo, to je tam. Jo, přímo tam. Ale v Jaroměři jsou taky tréninky, v Dolenech jsou tréninky, v Náchodě jsou tréninky, všude. Jsem si myslela, že jsem spletla, takže všude jsou tréninky. Když zabloudíš, narazíš na trénink. V lese trénink. Všechny cesty vedou na trénink prostě. Právě. Nejde jinak. Ale v neděli večer už je každý po kalbě v pohodě, takže trénink. Takhle to chodí mezi B-Boyem a B-Girls. Jasný. Tak jo, výborně. Teď přišel ten čas na všechny shoutouty. Jasný, takže já bych chtěl pozdravit mámu. Ne, hele, já jsem to zredukoval na 5 lidí, takže Johnnyho bych chtěl pozdravit, který dneska se dozvěděl, že dostal práci. Výborně, gratulujeme. Jo, mimochodem, toho jsem neřekl, to je člověk, se kterým to budu komentovat, tu akci. Takže B-Boy Joe a MC Johnny. Výborně. Komentovat. Potom Henryho, to je B-Boy od nás z Hero Crew a je to kluk z Plagátu. Takže i kluka z Plagátu zdravíme. Přesně tak. Je i živej, klasika. Je i živej. Přesně. Klasik, to je druhý duchovní otec akce B-Boy Kills, dělá hromadu akcí. Eddieho bych chtěl pozdravit, který tady byl. Kdy tady byl? Pár měsíců zpátky? No, musím se podívat do svého kalendáře, Street Cypherovského nevím. Jasný. Ale nebylo to tak dávno. Inspiroval mě, když jsem ho poslouchal? Jo, super. Vracím mu pozdrav a chtěl bych pozdravit Serit za podporu. Výborně. Já ti děkuji moc za návštěvu a že jsme to tady všechno probrali a dozvěděla jsem se strašně moc nových informací. Jasně. Děkuji za zkušenost a za pozvání. A předtím, než se tady DJ Joffre připraví, tak si dáme ještě nějakou písničku a začneme třeba česko-newyorskou spolupráci OR a na featuringu Tah from the Bush Říkám díky se jmenuje tahle písnička. Posloucháš Street Cypher na rádiu Spin 96,2.